Pode, Kiko. Pode? Pode, é. Pode? Pode, pode, pode. Vicky, né, caiu? Pode ser. Pode? Desse Chico, cá. Na? No, ty jsi hodný. Pojď. Pojď zpátky, pojď. Ty k říku. Ty k říku. Ty k říku, pojď. Ty k říku. Pojď. Pojď, pojď, pojď. No, ty jsi taky hodný. No jo, na. Kusni si to. Ty taky.